Já v životě jsem poznal, co je láska. Když uviděl jsem děvče jako květ, mou mysl svojí krásou zaujala. Když poprvé se na mě podívala, oči láskou plály, tváře červenaly, dívce krásné jako květ. Dívce krásné jako květ. Co to bylo toto? To přece nebyla znělka. Co to má znamenat? Ladislav Gerenda si tady klidně zpívá u klavíru. Zpívačka převlečená za servírku tady roznáší víno. Ano. Vy stálý štamgast, stojíte na opačné straně barového pultu, no a zase si tady šejkrujete. Ano. Tady nikdy nikdo nešejkroval a šejkrovat nebude. Kromě mě ovšem. A vůbec. Všichni se chováte naprosto nemožně. Tady se nedá pracovat. Vážení a milí, dobrý večer. Všechno tady je dneska v pořádku. Totiž na začátku za všechno může tahle písnička. Podívejte se na ní. Obálku k té písničce nakreslil filmový režisér Martin Fritsch. Říkalo se mu také Mac. Hudbu k té písničce napsal Mac Fritsch. Slova k té písničce napsal, složil Mac Fritsch. A písnička, jak se tady dočteme nahoře, byla věnována české filmové hvězdě slečně Aně Ondrákové. Když se tady dočteme, podíváme dolů, tak čteme, že vyšla v roce 1925 u Josefa Švába. Malou. To ovšem pořád nevysvětluje to všechno, co se tady na začátku dělo. Moment. Pane Vrchní, jestli pak víte, začali jsme tedy Martinem Fritschem, jestli pak víte, že Martin Fritsch byl režisérem první české filmové crazy komedie? To nevím. No, proto to tady tak bylo bláznivý na začátku. No a, no a co dál? Je tady snad někdo, kdo má s Makem Fritschem něco společného? Samozřejmě. Vážení přátelé, takže teď mi dovolte, abych mezi námi přivítal prvního našeho milého hosta. Je jím herečka, která mimo jiných filmů natočila také 6 filmů právě s Martinem Fritschem. Já mezi námi vítám paní Bělu Jurdovou. Dobrý večer, paní Jurdová. Já vás také vítám v našem podničku, který má pozornost. A já bych vás začal hned zpovídat, můžu? Ale ano, můžete. Takže vy jste s Martinem Fritschem přímo začínala? No, ano. Ano i ne. Víte, ve filmografii píší, že můj první film byly Portáši. Ale ani ten nebyl první. Už ve 44. roce natáčel Martin Fritsch film Prstýnek. A jedna scéna se točila na Petříně v Růžové zahradě. A tam byl jako zámek a mladý zámecký pán Zdeněk Dítě střílel z toho okna do té zahrady růžové, po těch růžičkách, ne po růžičkách, ne po těch barevných kouličkách, jak se dřív dávali k růžičkám. A tak, jak do nich střelil, tak tam byla dívka, která okopávala růže. Ta se strašně lekla a utekla. A to jsem byla já. Tak. Začínala jste tedy u Martina Fritsche, ale Martin Fritsch vás k filmu nepřivedl. Tak kdo to byl? Já jsem byla objevena jako civilistka. Přestože už jsem byla leta u divadla. To bylo tak, já jsem byla v Praze v nezávislém divadle a v 45. roce jsem odešla sem do Ostravy. A můj manžel, taky herec, šel do Zlína. No a tak já jsem občas za ním do toho Zlína přijela. Jednou jsem tak seděla v restauraci, čekala jsem na něj. On byl ve zkoušce a najednou ke mně přišel takový hezký vokatý chlapec a říkal, já jsem Václav Dobeš, z Barandova, jsem tady s panem režisérem Kubáskem a panu režisérovi se líbíte jako typ a jestli byste dovolila, pan režisér by s vámi rád mluvil. Já jsem řekla, ale jo, prosím, když se pan režisér, ať přijde. No tak
Pan režisér přišel, omluvil se, že to Dobeš řekl trochu nešikovně. A začal mi vyprávět, že na Beskydech bude točit film, portáši a že by potřeboval prostě, přijel na Moravu vybírat si herce a že by potřeboval takový typ, jakou má představu, že by ta sice selka, ale taková ta žena z toho Valašska měla vypadat. No, takže jestli bych byla tak hodná, jela s ním druhý den do Prahy na filmové zkoušky. No, říká, jo, pane režisére, to nepůjde, já zítra hraju v Ostravě. No a tím to prasklo, že jsem herečka. Takže on vůbec nevěděl, že vy jste herečka. Ne, já jsem byla objevená jako civilista. To je krásný. Takže to se málo komu podaří, že jo? A jít hned na hlavní roli. Vy jste natočila, kolik to bylo filmů? No... 35 filmů, nebo? Asi tak, 35. Z těch nejznámějších to byly Zbouření na vsi, Oševci Matoušovi, Daš Bujan a pan Droha, tam jste hrála Daš Bujanovou. No. Návrat domů a mnoho dalších. No, Dovolená s andělem. No, no. No jo, jak... no, to bylo filmů. Potom jsem měla takový jakýsi škralou. Nesměla jsem na obrazovku. No, potom jsem nesměla už ani v Praze hrát. Tak jsem se vrhla na to, jezdila jsem na zájezdy. A kdybyste si mohla vybrat některou ukázku z těch filmů, které jste natočila, která by to byla? No, z nejmilejšího Návrat domů. Návrat domů. A máte na mysli nějakou konkrétní scénu třeba? Máme tady přímo vzorný servis, takže ano? Můžete si vybrat. Tak si představte, že ta Stáňa, ten četař, v tom vojenském, ta holka byla kolik let ve válce. Věčně špinavý uniformy. Nic jiného neuměla představit, věčně v první linii. A najednou jí řekli, jděte si vybrat nějaký šaty a nějaký ty doplňky. Takhle, prosím. Tak. Nemáte něco méně nápadného? Prosím. Snad tenhle je jednodušší, slušivý a přitom je to to nejmodernější, co máme. Je hezký, ale nemáte tam něco ještě nenápadnějšího? Nenápadně? Okamžik, prosím, něco bych tady měla. Se pouze na špendlen, ale úžasně mladistvé. Nešlo by to bez toho závoje? Prosím, rozumím, některé dámy nemají rády závoje. No, měla jste pravdu. Bez závoje pro vás mnohem mladistější. Prosím vás, nezlobte se, ale což kdybychom, víte, bez těch květů? Prosím, jak si přejete. A ty malé? Ty malé také? Ano. Tak ten si vezmu. Dovolíte, paní Bělo, abych si přisedl a taky si přidal jednu otázečku? No. Já jsem se chtěl zeptat, vy jste hrála s Oldřichem Novým ve filmu... Nechte to na mě. Vy mě zlobíte, pane Vrchní. Víte, že na Oldřicha Novýho se vždycky ptám já, hostů. A... Ale ne, vy mu nerozumíte. Ten film se jmenoval Nechte to na mě. No, jistě. No, tak. No, zkrátka Oldřich Nový. No. No, on v tom hrál takového popleteného pána, který všechno umí, všechno zná. A já jsem tam hrála jakousi dívku od nich z podniku, z kanceláře. Vůbec jsme spolu nepřišli do styku. My jsme se znali, třeba se jelo na lodi do Mělníka filmovat, a takže jsme se tam tak potkávali, znali. On byl galantní, jemný, tak jak byl ve filmu, takovej byl i v civilu. No takže nic moc, ale já jsem v krátké době na to jela do lázní, do Jáchymova, a tam byla na léčení paní Nová. A tam jsme se seznámili. A když jsem přijela do Prahy, tak mě občas vždycky k ním zvali hrát karty, naučila mě pasiáns. A tak jsme ve třech hrávali karty u Nových.
A tak to tak trvalo, trvalo, ale jednou vám přišel najednou telefon a paní Bělo volala paní Alice. Nemohla byste jít dneska večer s námi na večeři a on má Oldřich narozeniny a tak to tak pomalu říkala. Já jsem říkala, ale jo, volno, mám velice ráda korna na narozeniny pana Novýho. No, tak pro mě přijeli a tak jako dobrý večer a tak jsme tak jenom sem tam něco prohodili. Přijeli jsme k Markýzovi, to je taková malá vinárnička pěkná. A hned přípitek, no tak jsme připili jeden druhýmu, ale tak jsem přece jenom cítila, že to je nějaký, že nějak. Paní mluvila na mě, pan Nový mluvil na mě, ale nějak jsem zjistila, že spolu jako nic moc nemluvějí. Tak jsem to pochopila, že jsem prostředníček, který to dává dohromady. Takže já jsem kladla otázky a oni si začali odpovídat a byl to báječný večer. Paní Bělo, já jsem se na toho Oldřicha Nového ptala také proto, protože vy jste kdysi podobně jako on ráda zpívala šanzony. Takže zaspíváte nám. No po těch letech. Děkuji. Je takový, jak muž má být, snad chybí mu jen chyby. Má dobrý vkus a charakter a splní vše, co slíbí. Prokázat ženě pozornost, pro ně vítaná je maličkost. Rád nosí dárkem květiny a čekat umí celé hodiny. Jak dovede se pobavit, jak vtipný umí být, a když je třeba rozdárá svůj nakažlivý klid. Snad víte, o kom vyprávím, snad tušíte to už. Ach, opravdu vám nechci lhát, takový je můj muž. Je rytířský a galantní, čte přání přímo z očí. Na díky nikdy nečeká, hned hovor jinam stočí. Zdat druzí by snad uměli jít na procházku v neděli. Co jiným zdá se nudné být, v tom poezii najde jeho cit. Když do očí se podívá, jako by pohladil, s ním všední den se promění v tisíce pěkných chvil. Jen říci zbývá závěrem, snad tušíte to už, že ke všem ženám, kromě mne, je takový můj muž. Že ke všem ženám, kromě mne, je takový můj muž. Jestli pak víte, pane Vrchní, že tu máme dnes jednu nezvyklou návštěvu? No, o jedné vím, ale ta přijde až nakonec. A koho máte na mysli vy? Podívejte se. No, to je Ladislav Gerendář. Ale vedle to je autor populárních knížek Tisíc československých nej, velký sběratel kuriozit, pan Ladislav Kochánek. Tak já se těšil, že vás pěkně televizním divákům představím a on mi to, Ondřej Suchý, takhle vyfoukne. Víte, tady v té kavárničce se nejčastěji mluví o filmových komicích, o filmech vůbec. A tak když už jsem se tady ocitl, tak nemohu tuto tradici porušit. Takže, abychom byli v linii, v které době jste chodil nejčastěji do biografu a při kterých filmech jste se nejvíce bavil? Tak nejvíc jsem chodil do kina zřejmě ještě před vojnou, kolem takových svých 17 let.
A pokud se týká těch filmů, které se mi odjakživa líbily, tak to byly filmy historické, včetně těch mušketýrských a korzárských, filmy cestopisné a filmy ze šturáckého prostředí. Třeba Škola základ života nebo Cesta do hlubin šturákovy duše. Jen tak mimochodem, víte, jaké kino je v ČSFR nejmenší a jaké největší? No, tak do toho nejmenšího by se asi účinkující spolu se štábem těžko vešli, protože to má pouze 45 míst a je v České Lípě jedno a druhé je v Plzni. A největší? Největší jednak letní a jednak kryté. Tak to největší letní je v Plzni pro 8200 diváků a největší kryté bylo v Plzni, ale to mám také v té knize, ale musím to opravit. Po rekonstrukci je v té Plzni menší, ale to prvenství se vrátilo znovu do Zlína, kde velké kino má celkem 1010 míst. Když už vás tak zkouším, které kino má největší plátno? To víte? Největší plátno, tak to je v Boskovicích. Měří na výšku 16 metrů, to je vlastně výška pětipodlažního domu, a široké je 30 metrů, to znamená, to je půlka šířky fotbalového hřiště. Mm-hmm. A druhé je v Brně, druhé největší. A byla by to hloupá otázka, kdybych se zeptal, které kino má nejmenší plátno? Bohužel nevím. Konečně. No, já bych se vás rád zeptal, když jsme v této kavárničce, máte své oblíbené herce a oblíbené herečky jako každý. Kteří jsou to u vás? Bylo by jich víc, ale já za všechny bych jmenoval Karla Hegera a Danu Medřickou. Nejenom ovšem pro jejich role filmové, ale také divadelní a u Karla Hegera ještě navíc i role rozhlasové. Ano. A který komik vás nejvíce rozesmává? Já tuším asi, co řeknete. No, občas se některým současným srdečně zasměji, ale já mám takového svého komika, který pokud hrál v komických rolích, ve kterých se mi velmi líbil pro svůj jemný lidský humor, to byl Jindřich Plachta, svého druhu nenapodobitelný. Já jsem čekal Vlastu Buriana, proto jsem to tak málem předpověděl. Jestli pak víte, kdo je naším nejstarším současným komikem? Samozřejmě, Jára Kohout. Smolaři. Teď na co sáhnu, všechno se mi skvěle podaří. Já zaručeně ve všem mám štěstí největší, protože nosím u sebe packu zaječí. Kdo má v uzlíčku zaječí pacičku, ten se nestratí, smůla na něj neplatí. Když jí pohladí, ona mu poradí, kouzlí čaruje, co se tomu daruje. Děvčata jsou na něj jak koláč medový, manželka se o tom nikdy nic nedoví. Kdo má v uzlíčku zaječí pacičku, všecko dovede, všecko se mu povede. Já vám můžu tuto píseň zaspívat taky anglicky. Sometimes ago you should have seen me, boy, I had bad luck. But now no matter what I do, I never can get stuck. The recipe is guaranteed, it's something you can buy. It gives you what you'll always want it, till today you'll die. Your life can be cured, just get a rabbit's food. Get rid of your scare, there is nothing you can dare. Strike it to be rich, then you will strike it rich. Ask it for advice, everything will turn out nice. Without spending money, you can date all the girls. But
about your wife and honey knows nothing about your wars. Your life can be cured. Just get a rabbit's foot, get rid of your scab. There is nothing you can do. Já můžu tuto píseň také zpívat německy. Ein großer Schlemiel war ich doch vor ganz kurzer Zeit. Doch jetzt lass mich das Schicksal immer anreich und so breit. Das Rezept ist sehr einfach und dabei garantiert. Jeder meine wird sofort und enden wird entgehrt. Jeder, der zum Gruß hat seinen Handkämpfer, der hat mich vergeben und begangen ist er. Denn da ist man streitig. Das Schicksal an den Zweifel, der Fuß, Hilfeblas, an der Klicke Pfeifferstab. Alle Fischemilien sind in ihm verwahrt, doch seine Gattin hin und Wissenheit bewahrt. Jeder, der zum Gruß hat seinen Kannenkampus, denn kann nichts passieren und bekann ich nicht schaden. Já můžu tuhle píseň taky zpívat francouzsky. J'ignorais tout, rhumatisme, bien dit le patron. Et maintenant, ne souffrez plus donc, petit boubou. Le meilleur pêcheur du pays, c'est facile à comprendre. Ce n'est peut-être que boubou, les poissons sont les prendants. Le porte-bonheur, le plaisir à mon cœur, je l'ai dans la main, c'est une porte de la peine. Quand pleine de tendresse, gentiment je caresse, sans parler gris et doux, je ferai ici partout. Aucune jolie trottin ne me résistait plus, même belle maman ne m'embarrassait plus. Car j'ai dans la main le porte de la peine, quand pleine de tendresse, gentiment je me caresse. A já vám můžu zpívat tu píseň taky parusky. Hrošně já rád publičky na ně nehovoju. Na brigadičky nechaču, já neje lubluju. Každičký den pro mě vesele kančí, protože ňasím u seba packu zajočí. Snožkoj zajaca, ničeho bajaca, kto je to nikada neprapadu. Láska je i ona, tě bízi kamana, pása je dělat, kde vzat děnky, kak jich hned. I daže bez kapějky děvočky poljubat, no baba neuznájeť, šta těba vyrugať. A s nožkou zajaca, ničeho bajaca, kdo jíme je to nikada neprapadu. Vážení přátelé, z New Yorku si k nám sem do Ostravy, do kavárničky, odskočil český komik Jára Kohout. Dobrý večer, pane Kohoute. Tak co to bude? Bloody Mary, gin fizz, anebo scotch whisky? Čaj. Tentokrát je čaj český, ne ruskej. Jak si přijet? Pane Kohoute, já musím udělat na začátku takovou rekapitulaci. Vy jste komik, filmový divadelní kabaretní, který hrál kolem v 60 filmech českých, v jednom německém, v jednom francouzském, v 11 filmech amerických. A soupis vašich profesí jsem si musel napsat, poněvadž to je neuvěřitelný. Dávejte, přátelé, pozor. Zpěvák, režisér, tanečník, spisovatel, dramatik, textař, který navíc celých 20 let ještě byl redaktorem stanice rozhlasové Svobodná Evropa. Vím taky, že kreslíte a malujete. Napsal jste 6 her
a vydal celkem 7 knížek v Americe. Co děláte nejraději v poslední době? Tady sedím. V Československu, to je vám tak krásný tady, no. No co já jsem dělal všecko, já jsem teda už si to oddělal, tak už bych mohl jít do hrobu. No, ale... No, no ne, byl jsem, já to rád všecko dělal, nemyslete si to, a ve volném čase, ale teď už, no, chtějí tady taky vydat knížku mých obrazů, no, ale to, já to jsem nepotáhnul, jo. To... Už jen píšete knížku. Píšu knížku, teď o tom víte, vidíte, dáme to dohromady spolu. Bude se jmenovat Bouračka a bude to o té sametové revoluci, ten konec, zkrátka. Je to ta knížka Hopsem hoptam, jenomže ta vyšla před 12 roky a teď potřebuje nový konec, takže tam jak bude 50 nových fotografií a dokončení té éry, kdy se to změnilo. Pane Kohout, vy umíte skvěle dělat reklamu tady. No, vidím knížkám. To je potřeba. Jsem z té Ameriky. Tam... Je neuvěřitelné, já tady musím prozradit a musím začít ten náš rozhovor vlastně u lidí, s kterými jste se stýkal, spolupracoval jste s nimi, u takových jmen, jako je třeba Karel Haschler, Jaroslav Hašek, Emil Arthur Longen. Povězte nám něco o těchto lidech. No, to víte, napřed bych musel říct, jak jsem se seznámil s Ferencem. Protože Ferenc, futurista, byl vlastně podklad všeho, ten mě dostal k divadlu, vedle něj jsem působil, ale jako taky to dalo fušku, ale bylo to. Že jo, Ferenc, futurista, já jsem byl v Meteoru, ve Strašnicích, ve fotbalovém klubu, levý křídlo hrál nakopaný a jednou byla mikulášská zábava u Beránků a já tam byl a účinkoval jsem a v hledišti seděl najednou Ferenc, to byla Augustová, Eman Fiala, Ferda Fiala, Julius Fiala celá, a Karel Fiala, to byl jejich táta, no a Eman Fiala také. A najednou, když jsem dodělal to číslo, to bylo to Námořník, to jsem si napsal sám a byla tam taky písnička, když námořník se domů vrací, hej, když námořník se domů vrací, hej, jen špluje v dálko barande, že na mu chodí na rande, ohej, ohej, ohej. Jednou námořník se vrátil dřív, ohej, jednou námořník se vrátil dřív, ohej. V kolébce zří tvář zlekaná, fungl novýho fakana, ohej, ohej, ohej. Námořník na hlavu jen šák si a ostrou kudlu vytáh z kapsy. Tak. Ukrojil si chleba kus a této balady je šlus. Takže vlastně díky Ferenci futuristovi jste potom třeba poznal toho Jaroslava Haš. To bylo tak, že Ferenc po tomhle tom čísle, když jsem ho udělal, to bylo asi 20 minut mluvení, že jo, tak Ferenc ke mně přišel, kde jsem se převlíkal do té místnosti a říkal, pane Kohout, prodal byste mi to číslo, já ho budu dělat v centrále, v Hybernské ulici. Já jsem ho prodal za 300 korun a tak to začalo ta moje sláva, protože předtím jsem nebyl úplně nic, jen zubní technik. No a takhle Ferenc mě vzal k sobě, vodil mě do bytu a byli jsme kamarádi a chodili jsme denně ke kmochům. Majitel byl pan Grojer tenkrát a my tam denně, celá ta rodina Fialovic chodili a tam jsme pili a chodili tam herci různí a no a my tam seděli jednou a najednou Ferenc přišel, je, kluci, jdeme domů, kde jsem Hašek. To byl jeho kamarád, jo. No a přišel Hašek a sedl si celý bledej, nesl kořenáč, celou zlomenou kytku tam a on řekl, já už to nosím týden, já to nesu svoji ženě. Tenkrát přijel z Ruska a tam jako byl jako komunista, že jo, v Rusku. A přijel a opustil svou ženu, kterou měl tady se svým synem a bydlel v Chladské ulici a to si přivezl Šuru, Rusku si přivezl. Šuru, no tak měl ruskou manželku a nesl jí kytku, ale to byla zlámaná, protože on byl celý bledej a umazaný a říkal jako takový, a ty se ho ptali, jako on vypravoval, jak se pral, jak byl zuřivý taky proti komunistům a také, a pak jako úplně usínal a modlil se a najednou někoho cvaklo voze a on zvedl růženec a modlil se růženec, tak podat. To on chtěl zastřít to, že byl komunista v Rusku, tak měl růženec na sebou, no. A tak se modlil. Tak se poznal Haška a potom on měl vystupovat Montmartru, tady v Řetězové ulici a
On tam nechodil, ale pak tam jednou přišel a já jsem se mu představil. On říkal, ty Jaroslav, já Jaroslav, musíme se znát. No a tak jsem ho poznal a potom vystupoval v Černé sedmě, ale to, on tam přišel tenkrát jako a měl přednášku takovou. Ale to zase byla přednáška něco o rybách v Severním moři, to nikoho nebavilo. No. Vy jste v Červené sedmě taky vystupoval, že? V Červené sedmě to už jako byla na sklonku, úplně Červená sedma zasínala, ta byla jenom 3 roky ve Flóru, ta nebyla dlouho a já jsem se dostal do Červené sedmy a Plachta tam byl na pověda, Jindra Plachta nebyl nic jiného, to byl úředník Šekového úřadu a dostal se do Červené sedmy jako na pověda. A já tam dělal takový číslo, jako o ženách, jak se má žena chovat, když jde do postele. Mě bylo 16 let a už jsem radil ženám, jak se to dělá všecko, že jo. A měli ženy radost. Ano. No to bylo právě to, že jsem byl mladý, že jsem už jako o tom nic nevěděl, že jsem to mohl říkat. Bylo Plachta napovídal. Plachta napovídal a já jsem říkal, žena v první radě musí se zout a musí si jupičku a takový, co jsem tak věděl. A potom říkal, musí říct něco, jako máš krásná ouška a Plachta tam napovídal, že jo, tam má ouška jako od papouška. Povám, co to tam, co to kecá, že to tam není. Tam má ouška jako od papouška. A já jsem říkal, co tam, já se nehnu dál, já to neuměl. No a no, nešel dál a tak jsme zůstali. Pak já jsem teda řekl, tam má ouška jako od papouška, kece. A on mi to řekl, tak už se to dodělalo. Ale to bylo seznámení s Plachtou tohleto, že jo? Ano, já se vrátím k tomu Haškovi, poněvadž vy jste Jaroslava Haška dokonce hrál ve filmu, ano, ale v němým filmu. V němém filmu Ve dvou se to lepetáne, jo. V kolika němých filmech jste hrál? V 11. V 11. Jo, no jo, ale to byly dobrý filmy, že jo, to bylo. A taky jsem jako financoval už tenkrát film Neviňátka, to jsme s Ferencem do toho dali peníze a ještě ten film někde prej tady je schovaný, nikdo ho ještě neviděl, ale já bych ho rád viděl, jako to, protože to bylo ohromně excentrický. Jak jste mluvil o tom Haškovi, tak já jsem tady jmenoval několik jmen. Emil Arthur Longen, kamarád Haškův. No s tím jste měl své zkušenosti taky, že jo? No je. Pověste nám něco o Longenovi. Jste dokonce byl v nějakém jeho divadle? No, tam je, to bylo na jednou komici. To bylo Vlasta Burian, byl velký flákač tenkrát, vyjednal si, že bude hrát někde třeba v Brně a nedojel tam. A takový jako byly maličkosti, že on nedodržel smlouvu. Ve Varieté na 14 dní napsal smlouvu a nešel tam vůbec. A tak Svaz herectva udělal schůzi a řekli, že nikdo žádný divadlo nesmí Vlastu angažovat. A Vlasta udělal tak, dal dohromady Longena, všechny komiky, Emana Fialu, Rašilova, mě a no zkrátka komici a on taky Longen napsal takovou hru, která se jmenovala Tělo, tyhle ty komici všichni. To byl Kabaret Boom? Kabaret Boom jsem to jmenovalo, jo. A všichni oni napsali si takovou hru, hlavně Longen a ta se jmenovala Tělo. A to bylo jako, Rašilov tam hrál žaludek, tak Kručel, že jo, tak Vlasta Burian byl Žíla, to byl takový hubený, že jo, tenkrát to byl Žíla. Ferenc Futurista, ten byl... Ferenc Futurista byl Plíco. No, jedna Plíce, to je druhá. A vy? Já jsem byl Slepý Střevo. To jsem tam dole takhle seděl, že byl žebřík, tak nám na žebříkách byli a já jsem přeleval z jednoho kyblíku vodu do druhého. Já nevím proč, a to bylo prej střevo, slepý, černý brejle. No a to bylo takový jako vejstřední, že se to hrálo 5krát, zakázali to, v Adrii se to hrálo, tenkrát bylo divadlo Adrie. No a tak se ty, ale Vlasta Burian potom neměl kam jít, tak sehnal plukovníka Roju, to byl velice bohatý člověk, který si vzal bohatou manželku a ten mu financoval divadlo, který bylo taky v Adrii, takže Vlasta začal a od těch dob byl pořádnej. Já se ještě vrátím k Kabaretu Boom, poněvadž to vím, že tam vládl právě
Emil Arthur Longen, se kterým ovšem vy nemáte dobré zkušenosti, pokud ne. Vím, poněvadž... No mě tam přitáhl vás... Ferenc a on neměl tak moc rád Ference a mě taky ne. A furt mi říkal, ten omyl dole musí pryč, takový kluk usmrkaný a jde prý, ho nechceme si sebe. Omyle vždycky, furt mě říkal omyle. I když Hašek umřel, tak jsem byl na Funuse a on tam byl a on zval před svým o tom no, krematoriu. Tenhle omyl má umřet, ale je Hašek. Uličník. A vůbec pak je on režíroval toho právě. Miláček Pluku a tam zpíval. Já mám dnes osklo víc, z Plzně polovic, to, že bylo prýma kvalit, jsem nalit. A to se furt zepilo, tam to bylo jako... Pane Kohout, souhlasíte s tím, abychom se teď podívali na kousek právě Miláčka Pluku? Jo, to byl, je, já to neviděl, já to chci vidět. Má se důstojník v bitevním poli každý den holit nebo ne? No, pánové? No, pánové, já bych to byl sám nevěděl, kdybych si byl nepřečetl odpověď. Ale já to vím! A? Ano. Důstojník se smí v bitevním poli holit jenom tehdy, když se nebojuje. Protože by v bitevní vřavě mohl někoho pořezat. Bravo! Ano. Ale jsou zde ještě horší otázky, pánové. Například, když si může důstojník před nepřítelem převlékat frák? Důstojník! Důstojník si smí převlékat před nepřítelem prádlo až po bitvě. Ne. Špatně. Tak žádný z pánů to neví? Já to vím. Důstojník se nesmí před nepřítelem převlíkat, protože by bylo vidět, jak si bere čistý prádlo a tím by prozradil pozice. Právo. Kamaráde, ty odpovídáš, jako bys si náležel opravdu ke generálnímu štábu. Tak. Pánové, pan nadporučík je důstojník, jaký nutně potřebuje naše armáda. Prosím, jeden čaj český, prosím. Pane Kohoute, já jsem se někde dočetl, že vy jste s Ferencem Futuristou dělali takzvané forbíny ještě dávno před Voskovcem a Werichem, je to pravda? No, protože Voskovec a Werich studovali a přišli k divadlu teprve 4 roky později než já, nebo než Ferenc, ne, ale jednoduše to bylo Evropa o nás ví, a to jsem si tam připravil roličku, jenomže tak právě bylo to, že Ferenc měl za to jedno vystoupení v aréně 1500 korun a já měl 15 korun, ale přesto jsem byl rád, že jsem se dostal k divadlu a ten celý první rok jsem měl malou gáži, ale po roce už jsem šel na pana ředitele a ona, paní ředitelka, plakala, vy nás chcete zničit, chcete přidáno, jsme chudá arena. A já jsem říkal, já jsem chtěl mít 200, ale já chci teď 400. Dali mě 400 denně. A o čem byly ty forbíny? No to byly jako, proč se představoval, řekněme to, Evropa o nás ví, to se hrálo prvně na 28. října 1923. A ty forbíny jako měly dělat to, že kulisáci vzadu stavěli třeba byl Berlín, scéna v Berlíně. A další scéna byla v Madridu, tak honem tam lítali, že jo, aby to postavili. A my jsme museli před oponu říkat něco. No a to jsme říkali, jen takový chytačky slovní, řekněme. Já jsem říkal, to jsem dneska měl spaní. A on říkal, spaní, jakou spaní? Ne spaní, bez spaní, ale no spaní. No a takový rozčilování jsme byli, anebo jeli s autem a z kopce. A oni jste jeli z kopce, ne z kopce jsme vůbec neměli. Jen kopec byl, auto jel se z kopce. A takový detaily. No to když topím, chrastím, tak jak je to? No, to taky. No, Ferenc říkal, jak to vy s topením? Já mám, no dobrý. A on říkal, já když topím, tak chrastím. A já jsem říkal, já zas když topím, tak nechrastím. A to žertičky samozřejmě takový, ne, takový nový, že jo, ale... Já jsem právě byl takovej literární přištipkář a dělal jsem
takový jako maličkosti gegy. Já jsem psal i Macfričovi kousky do filmu, když jsme filmovali a jiný. Ale taky málo kdo ví, že třikrát se mnou vždycky nejmíň měsíc hrál Macfrič roli za Ference. On byl dobrý herec. Jo? On pane... předtím taky vystupoval s Plachtou ve Varieté. Úplně měli to. Hašler byl hlavní pán tam ve Varieté. Macfrič byl všestranej, malíř taky. Jo? Psal ohromnej. Pane Kohoute, vy s Ferencem jste byli taková nerozlučná dvojice a vy jste měli i nějak svatbu ve stejný den, nebo... Ano. No, Ferenc byl dvakrát na ten. Napřed měl Jiráčkovou, to byla dcera Puškaře z Vinohrad, prodával flinty, a Ferenc dostal věno a byli spolu jen asi dva roky a on to celý věno prohrál na koničkách v Mariánských Lázních. Tak neměl, a byl jako udělal pangrot a vyrovnání, tak neměl právo, a to jsme si najmuli Varieté od ředitele Pleje, a on to nesměl podepsat a stal jsem se já koncesionářem toho Varieté a angažoval jsem na tu první hru, to se jmenovalo Vtip na vtip, to jsme si napsali s Ferencem, bylo to špatný, že to dál nešlo, ale ve Varieté, tak jsme to, ale hráli jsme to, ale angažoval jsem Jiřího Sedláčka, Medu Valentovo, Pirníková, Kýru Gurskajou, nejlepší síly, Longena, Longenku, oba tam byly, nejlepší síly, které byly vůbec možný, jsem tam angažoval a podepsal s nima smlouvy, ale ono to nešlo, Ferenc řekl, zavřem to, jdem od toho. A musíte dát vejpověď, Kohoute, všem. Tak jsem dal všem vejpověď, no a oni mě žalovali. A náhodou můj advokát, doktor Veselý, neboli doktor Rohan, který byl muž Slávky Taubrový, mě z toho vysekal tak, že když jsem podepisoval tu smlouvu, že jsem nebyl plnoletý a tím ty smlouvy neměly platit. No, tak jako to bylo jediné, co jsem... Ale mně připadá, že chcete zamluvit tu svatbu. Někdy v 36. roce, jo, 5. srpna, jsme měli svatbu. Ferenc bral Andulku Ferencovou, která byla dcera Napovědy z Národního divadla, a já jsem si vzal Mimi Grinwaldovou baletku taky z Arény už, že jo. Když já jsem přišel do Arény, tak já měl denně 15 korun a ona měla už tenkrát 2000 měsíčně. Ona byla prima, ale ona měla daleko větší gáži. No ale jak si, my jsme zali, měli jsme svatbu a v kostele Jankovec hrál na varhany a hrál smutně, vážně a najednou vždycky zahrál do toho nějaký šláger. A byli jste už někdy v Oužicích a nebo jiný takovýhle, prosím vás, sažeňte mě byt. Takový odrvat, no co jsem zpíval, já jsem viděl hezkou holku, stála na rohu, zase vážně. Tak měli svatbu. Ferenc měl Italu, bílý auto, ten jel, nás tam vezl, no a potom jsme si řekli, pojedeme svadební cestu, budeme společně do Itálie, jeli jsme do Viareggia, tam jsme hodně jeli Ústřice za 2000, no to bylo asi tenkrát, to nebylo tak. No a tak jsme s Ferencem měli svatbu a chodili jsme na pláž a nádherný všecko tento. A pak jsme si řekli, no, budeme mít stejně díly, a tak on potom za 9 měsíců měl Andulku a já měl Alenku. Ve stejným týdnu. Ve stejným týdnu, jo. tak jsem skončil. Pane Kohoute, kterého komika, se kterým jste pracoval před válkou, jste měl nejradši, nebo který vás nejvíc rozesmával? A já vím, že neměl mě vůbec rád Vlasta Burian, ale já ho měl nejradši, to máte marný. To byly všechny ty filmy, co se dělali, tak on byl nejdál, to bylo něco ohromného. Už od já ho jako dítě jsem vydal a taky jsem pro něj, tenkrát on žárlil, že píšu jen pro Ference. On chtěl, abych psal jen pro něj, že dostanu 4000 měsíčně, když nebudu vůbec divadlo hrát. No ale já jsem radši šel za 15 korun do toho divadla denně, abych jako radši hrál. Ale Burian se na mě zlobil, ještě předtím, než mě lákali, tak Nina, oni bydeli v České Bance na Václaváku a ona udělala merunkový knedlíky a obletovali mě a chtěli, abych jak vozili mě, tenkrát měl červenou Renaultku, hráli jsme tenis v Černošicích a byli jsme ohromní kamarádi, ale jak jsem řekl, že budu v divadle a nebudu mu psát, ale přesto už tenkrát jsem mu napsal Funebráka a Aviatika, jako to, co mi zaplatil.
No ale jako vlastobrán jsem měl nejradši, ale on zlobil mě jednou. Jsem si koupil lístek do divadla jeho v Adrii, do první řady, za svoje peníze sám, měl jsem nějak volno, nebo jak to stalo. A šel jsem, seděl jsem v první řadě. A bylo 8 hodin, už jsem měl začít a nevím, za oponou takový chození. A on, já jsem myslel, že on čeká, až manželka. On nikdy nehrál, dokud ona nebyla v loži. On hrál jen pro ní, pro Ninu. A tak takovýhle najednou přišel jeho bratranec Baudiš ke mně do toho sedadla a říkal, musíte odejít, pane Kohoute. Pan Burián řekl, že nebude hrát, když tady bude sedět. Vyhodili, dali mě peníze zpátky a šel jsem pryč. No, zlobil, ten mě zlobil víckrát. A nebo jsme potom jezdili, když zabili Heidricha, tak členstvo muselo do továren, na tu slídu, do Arkáda někde v Heberské ulici. Ale my, ředitelé, jsme řekli, my nemůžeme, my musíme dělat inventuru. A museli jsme jezdit po továrnách za NOUS, nebo tak, já nevím, za německou organizaci, nebo co se jezdilo. A dělali se vtipy pro Dalibor Pták jezdil s náma, paní Burjánová, já, a jenom taková malá parta. Jeli jsme autem jednou do Berouna, tady za Mořinou nahoře, najednou došel benzín, nebyl benzín. Jsme stáli, už bylo hnedle 8 hodin a Burján říkal, Jaro, jděte tak koupit benzín, tamhle jsme přejeli stanici, tak je to 2 kilometry, jděte. Tak jsem šel koupit benzín, nic jsem neměl v ruce, jenom peníze. Koupil jsem benzín u něho, ale neměli nádobu, tak mě to nalili do nočníku. Starýho nočníku. A já jsem to nesl, no, bylo to dobrý. A teď jsem to nalejval do té nádržky a tam stala jedna babička a říkala, vy musíte být ale zdravý, když vám to na tohle jede. Zlatý obecenstvo, to vy nevíte, co jste. Vy mě tímto okamžikem dáváte 2 roky díl života. Vážně, to mě tak, proto jsem takhle jako ještě žiju vůbec. Každý to vidí, že co bylo není. Každý to vidí, že se dění mění. Přijdem pozdě na tahle slova tklivá. Dřív se nezdálo, jak času málo k žití zbývá. Mládí, mládí, nevrací se nikdy víc, již naspátky nevrátí se pondělky. Ani středy, ani pátky. Kde jsou ty časy, co byly? Kde jsou ti lidé, co žili? Mládí měli, jsme tak rádi, pryč je mládí. Když přijde člověk do let, tak se stárne, s námi to nikdo nevyhraje, je to marné. Nechutnají vína, už ani piva. Nejde do hlavy, že nás nebaví, když se zpívá. Mládí, mládí, nevrací se nikdy víc, již nazpátky. Nevrátí se pondělky, ani středy, ani pátky. Kde jsou ty časy, co byly? Kde jsou ti lidé, co žili? Mládí měli, jsme tak rádi, pryč je mládí.
můžeme se na stáří už jenom mračit. Jedeme z kopce a tu káru musíme tlačit. Už ani Florida nás nezahřívá. Je pro ostudu, když prst osudu na nás kývá. Tak to by bylo pro dnešek všechno. A jestli pak víte, jaké písničky jsme si připravili na závěr, můžete třikrát hádat. Tuhle příběh pan režisér od filmu na Barrandov. Já mám lidi novou hvězdu, to je vůbec škoda slov. Krasavici tu, kdo jen uvidí, řekne, že mě filmování velmi závidí. Já mám v notesu jedné slečny adresu, mám ji v notesu pěkně schovanou, mám ji zapsanou, těsnopisně napsanou, mám ji šikovně poznamenanou. Já myslím na tu dámu, já to denně čtu, marně si hlavu lám, už to nepřečtu. Já mám v notesu jedné slečny adresu, já ji po sobě ne a nepřečtu. Já chodím ráno k Emě a ona večer ke mně, my sejdeme se vždycky akorát. Vždyť žádná jiná nemá tu kulturu, co Emma, ta mohla by mít v láse doktorát. Děláme zázraky, ona a já taky, žádná se neumí tak hezky smát. Když nepřijdu já k Emě, tak přijde ona ke mně, my sejdeme se vždycky akorát. Nám je hej, hej, my na to máme. Nám je hej, hej, my na to dbáme. Ono se to nestratí, on to někdo zaplatí. Pane vrchní, platí. Nám stačí jenom se blejsknout, jen když si hej, můžeme blejsknout. Juchajdičky, juchajda, protože nám je hej, hej, hej. Něco se smí, něco ne, se mnou to už nepohne. Já dělám přeci všechny možné věci, se smí, něco ne, železo se neohne. Kdo už nemůže to, co druhý zmůže, třetí mu vypomůže. Slepičky, když vstanou z rána, na dvorečku hledaj pána, i ta holokrka kolem sebe mrká. Rozčilená celá divá, dívá se, jak teprv zívá kohoutko krháč, kokokokodáč. Proč to v
všechno. Proč, proč, proč? Pro slepičí kvoč. Kikirikirikiki, jaký pak s ním povyky, že má kohout svou slepičku rád. Kikirikirikiki, jenom žádný caviky, ať užije, kdo je ještě mlád. Hap jeď slepičí, po ránu si zacvičí, o kohouta, když se začne prát. Hrom do čepice, tyhle slepice kohouta naučí pokrhat. Na svět platí velké pusy, Bengál, kravál a rábusy, kde si řvou mi hned o pět kroků zpět. Vyhrožují, že nás spolknou, až si na nás řádně houknou, že nás utopí v mapě Evropy. Mně se zdá, že jim praši v hlavičkách straší. Kikirikirikiki, hesla, fráze, výkřiky, to dokáže dneska každý rváč. Každý rváč. Kikirikirikiki, to je zvyk a na zvyky, popadneme